bych navázal na to, proč jsem tady. Je to jednoduchý, Bedřich mě požádal, to tak vždycky bývá. A je to proto, že ta poslední kapitola z prvního listu Korinským, ty 16. je tam takový odstavec, já ho nejdříve přečtu. Pokud jde o sbírku na svaté, říte se stejnými pokyny, jaké jsem dal církvím v Galacii. Prvního dne v týdnu, ať každý z vás dá stranou, kolik si můžete dovolit, aby se sbírky nekonaly teprve, když přijdu. Jakmile přijdu, dávám schváleným mužům doporučující listy a pošlu je s vaším darem do Jeruzaléma. Bude-li potřeba, abych šel s nimi, půjdou se mnou. Takže, protože tenhle ten odstavec se týká tématu dávání a je to téma, o kterém se možná v církvi tolik nemluví, nebo ne všichni rádi mluví o penězích, o bohatství, o zisku. Takže já mám pro vás takové krátké povídání asi o tom, jak by to mělo vypadat, protože jde vždycky o to, jestli ta slova, jak jsem řekl, bohatství, zisk, podnikání, jestli mají nějaký důvod, aby jsme se o nich bavili a jestli vůbec mají místo v našem duchovním životě. Nebo je to něco, o čem bychom se teda radši moc bavit neměli. Ale každý víte, že se potřebujeme oblékat, že potřebujeme platit nájem, že potřebujeme jíst. A když to převedeme na církev, tak potřebujeme taky třeba platit nájem, platit kazatele. Takže prostě je to realita, ve které se s penězmi setkáváme a pravděpodobně se ještě dlouhou dobu setkávat budeme. A aby církev měla na tyhle ty potřeby svoje, tak ty peníze získává od nás, ochotných dárců, a protože ty peníze sami z nebe nespadnou, to už myslím všichni víme. Takže já mám jenom připravené takové povídání o tom, vlastně zhrnutí o tom, jaký asi by měl být náš vztah k penězům, jakým způsobem bychom ty peníze, nejlepším způsobem, měli peníze získávat a potom s těmi získanými penězi, jak bychom měli nakládat. Takže na ten začátek nejdůležitější je vlastně ten náš vztah k penězům a bohatství. Protože co je na tom to hodně důležité, je to, že získávání peněz a nakládání s nimi a vůbec jejich postavení v našem životě odráží především náš vztah s Bohem. Když si uvědomíte, tak vlastně my jednu třetinu, potom, pokud jsme teda v tom produktivním věku a pracujeme, tak se dá říct, že asi jednu třetinu toho dne strávíme v práci. To znamená, že to je odrazem toho vlastně, co té práci věnujeme. Je to náš talent, je to naše píle, je to vůbec naše chuť pracovat. Takže pokud v podstatě si tohle uvědomíme, tak bychom si taky měli uvědomit to, že bychom neměli podceňovat naše peníze. Jsou důležité a nejsou neduchovní. Jak jsem řekl, vlastně tím měřítkem hlavním je náš osobní postoj k Bohu a to taky definuje to, jakým způsobem my k těm penězům přistupujeme. Znamená to, že se musíme rozmyslet, čemu budeme sloužit. Jestli budeme sloužit penězům jako mamonu, anebo jestli budeme brát peníze jako věc, která je prostě pro nás důležitá, užitečná a nebudeme těmi penězi pohrdat. Pán Bůh říká, že nemůžeme sloužit Bohu i majetku, to znamená, nemůžeme sloužit mamonu, ale na druhou stranu říká, že ty peníze jsou důležité a říká nám taky ještě, nebo nás pozbuzuje a říká, hledejte především Boží království a spravedlnost a ostatní vám bude přidáno. Jinými slovy, plňte Boží vůli, nehoňte se za penězi, ale pokud jste Bohu vydáni, tak vaše peníze vám budou přidány a přijdou k vám sami. Samozřejmě neznamená to zase, že by nám ty peníze spadly jen tak z nebe, ale že musíme taky pro to něco udělat. Ale jde o to, abychom prostě se nevázali, aby to, co děláme, nebylo primárně jenom to, že chceme získat peníze, aby jsme si mohli jenom něco koupit, a že všechno naše úsilí je zaměření právě na získávání toho mamonu. Když jsme si něco řekli teď o tom
vztahu k penězům, tak bychom si taky měli říct, jak je asi ten správný způsob získávání peněz. Takže pokud jsme ty peníze nezdědili, to znamená, že nám je třeba neodkázal náš bohatý strýček, babička, nebo jsme nezdědili skrze tatínka, který podniká, předává nám svou firmu, tak pravděpodobně si ty peníze půjdeme nějakým způsobem vydělat. To znamená, máme svoje zaměstnání a za to zaměstnání získáváme, nebo aspoň doufáme, měli bychom získat plat, nějaké ocenění za to, že buď teda pracujeme, nebo podnikáme. V tomhle případě je jedno, jestli jste podnikatel, nebo jestli jste zaměstnanec. Ale obecně pro naši práci platí určité zásady. To znamená, jednou takovou první je naše iniciativa, je to naše píle. To znamená, že Pán Bůh nás pozbuduje k tomu, abychom pracovali, abychom, říká nám v přísloví, schudne, kdo pracuje za háčivou dlaní, kdežto pilné jejich ruka obohatí. To znamená, že Pán Bůh nás pozbuzuje, aby jsme něco pro to udělali, ale zároveň říká, že dělník je hoden svojí mzdy. To znamená, když něco děláme, pracujeme, tak bychom za to měli dostat odpovídající mzdu. Samozřejmě vím, že to vždycky tak není, je to ideální, ale mělo by to takhle fungovat. Dalším takovým momentem, který je v té naší práci, je, že bychom měli k tomu přistupovat čestně a poctivě. To znamená, že bychom neměli okrádat jak naše zaměstnavatele, tak bychom taky neměli okrádat naše zákazníky, neměli bychom lhát, neměli bychom vytvářet například nabídky, které potom nesplníme, a všechno to, co vlastně uděláme, co si naplánujeme, tak bychom to měli opravdu dělat poctivě, a všechno, co říkáme i těm druhým, dejme tomu především, teda se jedná o naše zákazníky, tak bychom měli jim říkat pravdu. Pán Bůh nám to říká i, že je to v Deuteroniu, nebudeš mít ve svém váčku dvojí závaží, větší a menší, nebudeš mít ve svém domě dvojí míru, větší a menší, budeš mít správné a poctivé závaží, správnou a poctivou míru, abys byl na zemi, kterou ti dává Hospodin tvůj Bůh. Vždyť Hospodin tvůj Bůh má v ohavnosti každého, kdo páchá něco takového, každého, kdo se dopouští bezpráví. Dneska samozřejmě, kdyby to takhle fungovalo, jak nám to Pán Bůh doporučuje, tak by nemusela chodit Česká obchodní inspekce, nemuseli by chodit kontroly, všechno by běželo krásně, my bychom dodávali, prodávali, vyráběli poctivě a všechno by běželo tak, jak má. Celá ta práce je i zároveň služba druhým. Musíme si uvědomit, že když pracujeme, tak přinášíme svědectví ostatním lidem. Takže když to děláme dobře, když opravdu křesťan v té práci to dělá poctivě, dělá to správně, tak je to opravdu svědectví pro ty ostatní lidi a můžou se poučit vlastně, nebo můžou i si vzít vzor, že takhle to má vypadat. Potom je tady ještě, bych zmínil takovou jednu poslední věc, jak je náš vztah, když jsme zaměstnanec nebo zaměstnavatel. Z mého pohledu, já vedu některé semináře o podnikání čas, tak protože já jsem teda v té roli toho zaměstnavatele, protože mám svoji firmu, tak ze zkušenosti, kterou musím říct, je to, že být křesťanem, tak jak vnímáme, když zaměstnáváme křesťany, tak pro mě to je jenom, že někdo křesťan, je to polehčující okolnost. Je to možná taková smutná informace, ale já třeba musím říct ze zkušenosti, že ty nevěřící, které třeba jsme měli ve firmě, nebo měli možnost jsme se s nima potkat, tak pracovali lépe než křesťani. Je to možná jako ostuda, ale je to realita. Mám přátelé, kteří taky mají firmy, jsou křesťani, podnikají a mají podobné zkušenosti. Takže to, že je někdo křesťan, ještě neznamená, že bude dobře pracovat. A je často hodně složitý vysvětlit těm ostatním, že teda jsme sice bratři, ale tím, že jsme bratři, tak bychom měli pracovat ještě lépe a navzájem spolupracovat lépe.
Takže to je možná jen tak úplně stručně, nemáme na to často tady moc rozbírat, ale je to tak stručně k těm vztahům zaměstnanec, zaměstnavatel. Samozřejmě i jako zaměstnavatele bychom se měli chovat dobře ke svým zaměstnancům a snažit se s nimi dobře vycházet, měli bychom správně odměňovat. Je to, není to vždycky jednoduchá záležitost, především ty vztahy. Tím nejdůležitějším bodem, který ještě, ke kterému se teď dostáváme, je to, jakým způsobem bychom měli s těmi penězi naložit. Znamená to, že teda jsme v tom ideálním případě, máme nějaký zisk, nebo jsme vydělali, máme svůj plat, a co teda s tím bychom teď měli udělat. Takže Pán Bůh nám radí, že tím prvním, co by mělo být, je to, že nejprve bychom měli darovat podíl, který patří Bohu. A tohle to někdy bývá prostě kámen úrazu, protože Pán Bůh po nás chce, aby jsme mu dali desetinu ze svého platu, takzvaný desátek. Proč je tenhle ten bod nejdůležitější? Je to proto, že jestliže si uvědomujeme, že Pán Bůh je pro nás na prvním místě, tak z toho vychází i ta informace, nebo ten postup, že bychom Bohu měli dát na prvním místě. Znamená to, že v ideálním případě to funguje tak, že dostáváte plat a z tohoto platu jednu desetinu rovnou odkládáte na Boží dílo. Je to takový úplně jednoduchý, protože když si vezmete tu finanční částku, tak tam strčíte desetinou čárku a víte přesně, kolik byste Pánu Bohu měli dát. K tomu je, já teda v rámci tohoto textu vycházím z Malachiáše. Samozřejmě některé věci nemusíte s nima vždycky souhlasit, je to tomu třeba otázka do diskuze nebo otázka k přemýšlení. Malachiáš, je to ve 3. kapitole, 8. až 10. verš. Smí člověk okrádat Boha? Vy mě okrádáte. Ptáte se, jak tě okrádáme? Na desácích a na obětech pozdvihování. Jste stiženi kletbou proto, že mě okrádáte, celý ten pronárod. Přinášejte do mých skladů úplné desátky. Až bude ta potrava v mém domě, pak to se mnou zkuste, pravý Hospodin zástupů. Neotevřu vám snad nebeské průduchy a nevylejí na vás požehnání a bude po nedostatku. Takže možná řeknu k tomu pár teda zamýšlení ještě, co se týče desátků. Tady vidíte, že Bůh dobře ví, jestli dáváte desátky nebo nedáváte. Není důležitý, jestli to vědí všichni ostatní, ale je to náš vztah s Bohem a Bůh ví o tom, jestli dáváme nebo nedáváme. Jestli věříme Pánu Bohu, tak Bůh ví všechno, co děláme. Takže opravdu o tomhle tom Pán Bůh ví. Nedáváme-li desátky, Bůh to vnímá jako krádež. Samozřejmě zase je to taková možná polemická záležitost tohleto. Z druhé strany Pán Bůh nám nabízí, jestliže budete desátky dávat, tak já vám dám svoje požehnání. Není to prostě proto, že bychom měli dávat desátky Pánu Bohu jenom proto, aby jsme čekali, že se nám nahrne víc peněz. Placení desátků je zkouška naší víry. My vlastně jakoby platíme dopředu a očekáváme, jestli Pán Bůh otevře svoje průduchy a dá nám. Ale je to prostě naše víra, je to naše rozhodnutí a měli bychom dávat i bez ohledu na to, co očekáváme. Potom je další z těch věcí, vůbec je otázka toho, jak já si nastavuji svůj životní standard. Znamená to vlastně prioritně, jestli vůbec jsem nastavený tak, že chci dávat, anebo že budu dávat až to, co mi vlastně zbyde. Znamená to, jestli dávám prioritně, anebo dávám až potom, že Bůh je teda pro mě na nějakým dalším místě. Další věc, která je taková k úvaze, je to, jestli mám dávat vlastně z hrubého platu, nebo mám dávat z čistého platu. Samozřejmě, když dáváte z hrubého, je ta částka vyšší. Já zastávám ten názor, že by se mělo dávat z hrubého, protože vycházím z toho prvního bodu, že Pán Bůh je u nás na prvním místě, to znamená, víme nějakou částku, kterou dostáváme a z ní bychom měli dát prostě tu desetinou čárku a dát prostě tuhle tu část. A další ještě potom je, další věc je to, jestli vlastně to dávání, ta desetina z toho platu, co to pro nás znamená. Jestli je to ta spodní hranice, to znamená, že dávám minimum,
jako 10% a chci dávat víc, anebo je to prostě pro mě to maximum toho, co jsem vůbec ochotný dávat. A znamená to taky samozřejmě, že je to věc, která souvisí i právě s tím, jestli vůbec máme vnitřní, jestli jsme vnitřně naladění, že chceme dávat. Je to, nemyslím si, že to je jednoduchá věc, je to věc, i kterou bychom se měli učit. Jo? To znamená začít třeba s málem, začít dávat, když prostě nemáme, tak snažit se dát i z toho mála, co máme. A já věřím tomu, že i mám tu zkušenost praktickou, že když člověk opravdu dává, i když nemá, tak Pán Bůh se tomu vždycky přiznal. Nebo i v našem životě se přiznal a přiznává. A i pro nás je to dobrá věc. Potom to je první ta část vlastně těch peněz, o kterých se bavíme, je to dávání desátku. Druhá část, vlastně, která je placení daní. To znamená, jestliže máme Pána Boha na prvním místě, dali jsme desetinu a teď počítáme s tím, že ještě musíme zaplatit prostě všechny daně, které patří Pánu Bohu. To znamená, pokud jsme zaměstnanci, dává to za nás prostě zaměstnavatel, a pokud prostě, který nám to rovnou strhává z platu, ale pokud jsme podnikatelé, tak bychom neměli šídit na daních a měli bychom dávat, co je císařovo. Takže císaři bychom měli dávat, co je jeho, to znamená naší vládě, prostě všechny ty odvody, sociální, zdravotní a tak dále. Potom je to, ještě co se týká finanční stránky, je placení dluhů. Jestliže máme nějaké dluhy, od někoho jsme si půjčili nějakou půjčku, tak je správné to zaplatit. Znamená to, že zase, už jsem o tom mluvil, že jsme opravdu poctiví a chceme prostě to, co jsme si někde půjčili, opravdu vrátit do poslední koruny a nebo ještě víc. Je to prostě proto, že, nebo vychází to i z toho, že chceme být poctiví a že chceme i před Bohem být čistí. A potom, když jsme tohle všechno oplatili, tak je tady ještě taková další možnost a to jsou dary. Je to něco nad to. Znamená to, že jsme se rozhodli dát ještě někomu něco navíc, něco dalšího. Jsou to takové, dá se říct třeba almužna, milodár a přispíváme na chudé nebo na potřebné. Já si uvědomuju, že to není jednoduchá věc, že je to kolikrát oběť, že se musíme rozdělit s těmi ostatními. Ale pro nás je zase důležité to, jakým způsobem k tomu přistupujeme. Dávání jako takový je opravdu vnitřní milost skrze Ducha Svatého. Znamená to, že je to jednak naše rozhodnutí, ale jednak Pán Bůh nám dává povzbuzení, abychom dávali na potřebné desátky, prostě všechno to, o čem jsem mluvil. Ale co je tady jakoby nejdůležitější bod je to, jestli chceme dávat. Měla by to být pro nás radost. Ne, že prostě já jsem vám teď řekl, nebo vám řekl někdo, dávejte desátky, dělejte to tak a tak. Zásadní moment, který si myslím, by pro nás měl být, že to chceme dávat s radostí, že to chceme dávat s láskou, že to chceme dávat ze srdce ty peníze. Protože pokud to tak nechceme dávat a dáváme to jenom, protože nám to někdo řekl, tak se na to vykašlete a nedávejte nic. Nemá to smysl. Smysl to má opravdu jenom, že jsme se rozhodli v srdci a chceme dávat. To je prostě pro nás to nejdůležitější, náš postoj. Je to zkouška kolikrát našeho vztahu vůči Bohu, ale já vás chci prostě k tomu dávání pozbudit. Je to dobrá věc, protože potom jednak někomu pomůžete, ale některé věci i z té praktické, po té praktické stránce můžou fungovat, ať už je to církev, ať jsou to rodiny, přátelé, tomu, komu jste pomohli a dali. Takže na to poslední povzbuzení, který k tomu chci říct. Placením desátků nekončí naše dávání Bohu, neboť je Bohu milé, abychom dávali ještě dary, obětiny, almužny, nebo chcete-li milodary, potřebným a chudým. Dávání je milost a měla by být pro nás upřímná radost, že dáváme našemu Pánu. Modlete se za to, aby Bůh otevřel naše srdce a naplnil je štědrostí touhou dávat. Amen.